Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Vondra a přišel jsem vám tady říct něco o novinkách v Postgresu 16. Já jsem dlouhodobý přispěvatel do Postgresu, pořádám konference o Postgresu a tak dál v Čechách. Pracuji aktuálně pro EDB, což je jedna z firm, která se na vývoji Postgresu podílí, jsem committer a tak dál. A kdybyste chtěli pomoct s přispíváním do Postgresu nebo podívat se do té komunity, tak určitě se na mě jako můžete obrátit a tahle ta přednáška je součástí mojí snahy trošku jako dostat do komunity nový lidi. Rád vám pomůžu, pokud potřebujete něco vysvětlit nebo tak dál. Tady jsou nějaký kontakty na mě, nebo můžete psát na tu firemní adresu, to je jako jedno. Vlastně celý ty release noty máme na to 45 minut, ani ne už teďko. A když se podíváte do dokumentace na stránky PostgreSQL, pardon, tady, tak tady je dokumentace. Tady vlezu do 16, tady dole jsou někde release noty. A tady, když se podívám na release noty 16, tak prostě tady vidíte, jako, že jsou stránky a stránky prostě různých jako vylepšení. A to jsou samozřejmě jenom věci, jako který jsou viditelný pro uživatele. Jo, často je tam spousta různých dalších vylepšení, které se do těch release notů jako nedají nějak rozumně napsat. Jsou nějaké inkrementální zlepšení výkonu nebo prostě podobné věci. Takže k tomu, abych já to tady mohl zvládnout za těch 45 minut, tak jsem to musel jako hodně zredukovat. Jo. Vybral jsem jenom nějaký, myslím si, zajímavý nebo ty důležitý hlavní změny, které jsou důležitý pro ať už vývojáře nebo uživatele a tak dál. Jo. Rozdělil jsem to do nějakých jako 4 takových kategorií, ono samozřejmě ty kategorie jsou ne úplně přesně jednoznačně ohraničený. Vlastně nemůžete říct, že tahle ta vlastnost je jenom jako pro administrátory a tohle je jenom pro vývojáře. Často se to nějakým způsobem překrývá. Nicméně trošku zjednodušeně, prostě pokud se to týká nějaký konfigurace, prostě změny konfiguračních voleb a tak dál, tak je to v té první kategorii, pak jsou nějaké věci, které se týkají jako SQL příkazů a podobné věci, tak to je v té druhé. No, backup a replikace, to je jako úplně samostatná kategorie, protože to jsou hrozně důležité věci, takže ty jsem jako vypíchnul. A pak jsou nějaké věci, které se týkají výkonu a ty jsou v té poslední. Pokud byste měli během té přednášky nějaký dotazy samozřejmě, tak hned křičte. Pokud se na to díváte přes screen, tak budete křičet jenom na obrazovku, ale já se vám budu snažit jako odpovídat rovnou. Nečekejte až jako úplně nakonec, právě protože je taková jako směsice všeho možného, tak pak už jako se zapomene, ztratí se ta nit. No, první, co bych jako chtěl říct, tak jsou ale jako důležité věci, které se týkají toho, co jako může rozbít, jo, ten upgrade. Prostě 16 vyšla v půlce září nebo kdy a je to jako major upgrade, to znamená, je to verze, která přináší nové vlastnosti, ale současně jsou tam některé věci upravené takovým způsobem, že to může rozbít stávající aplikace. Takže prostě pokud běžíte na Windows, na nějakých starých před desítkou, tak bohužel to už jako není oficiálně podporovaný. Možná to bude fungovat, možná ne, ale nikdo už vám to jako nezaručí. No, vlastně ve chvíli, se tam najde nějaká jako chyba nebo vlastně nějaká nekompatibilita, tak už to nebude řešený jako bug. Potom jsou odstraněny některé platformy, které věřím, že už jako asi jako neprovozujete, nebo když je provozujete, tak už je to nějaký legacy systém, neprovozujete na tom jako nový verze Postgresu. A to jsou HP Unix, Itanium, ty už vlastně nejsou podporovaný. Zase může to jako běžet, nemusí, ale k tomu, aby my jsme jako komunita mohli něco podporovat, tak potřebujeme mít možnost to vůbec na tom testovat. Že? A ve chvíli, kdy třeba nemáme ani žádný jako stroje v build farmě, který by jako vybuildili balíky a podobně, tak to jako testovat a podporovat nejde. Takže to je odstraněný.
Potom je odstraněna jedna vlastnost, která se jmenuje promote trigger file, přes který se vlastně tomu serveru signalizovalo, že se z primárního stroje, pardon, z repliky má stát jako plnohodnotný samostatný server, a to je dneska nahrazený prostě funkcí anebo konkrétním jako příkazem, kterým se signalizuje jako jinak, ne přes soubory. A pak je odstraněná vlastně jedna konfigurační vlastnost, se kterou pravděpodobně většina uživatelů nikdy nic nedělala. To znamená, týká se to vacuum a odkládání prostě toho cleanupu, které je potřeba dělat. A většinou zkušenost byla taková, že když jako s tím uživatelé to upravovali, tu hodnotu, tak ji upravili, jako, takže vlastně ty problémy ještě zhoršili. Jo? Čili tohle to bylo přepracované a je odstraněná konfigurační volba. Což samozřejmě znamená jenom, že pokud to máte v nějakém konfiguračním souboru, tak to z něj musíte odstranit, protože jinak vám nenastartuje server. Jo? Jo, protože tam bude prostě neznámá volba. Jsou nekompatibility. No a teď se teda dostáváme k té první kategorii, což je nějaký databázová administrace a nebo administrátorské věci. Tak první věc je, že PSQL umožňuje používat takzvaný extended protokol. Když jako komunita s Postgresovým serverem, tak máte možnost používat buď simple protokol, kdy vlastně posíláte ty příkazy jako jednoduchý text, včetně parametrů, anebo taková druhá varianta je protokol, který se mi říká extended, a to znamená, že vy mu pošlete jako ten základní příkaz a pak mu samostatně posíláte hodnoty parametrů, což má nějaké jako výhody. Jedna z nich je, že to umožňuje vlastně tohleto, že vy pošlete příkaz a pak jako říkáte přibinduj tady tohle ten parametr a jméno tabulky, jo, prostě, jaký řetězec. A pak to přes backslash g to prostě pustíte. Proč jako je tohleto přidaný? Tak za prvý to umožňuje nějaký jako lepší skriptování v PSQL, což je takový jako mocný administrační nástroj, klient pro Postgres. A druhá věc je, že to prostě umožňuje lepší testování toho extended protokolu, že? Přímo z PSQL, no, což jako je pro vývojáře důležitý. Takže to je první věc. Samozřejmě umožňuje to, jako, že vlastně reusujete ten příkaz opakovaně. Jo. To je první věc. Druhá věc je zase, taky se týká PSQL a umožňuje to, nebo vy v PSQL máte možnost pouštět nějaký meta příkazy. To znamená, vy z PSQL můžete spustit třeba shellový příkaz, jo, který něco udělá a vrátí vám to. Případně můžete pouštět nějaký jako, tady jsou nějaký příkazy vylistovaný, já ani nevím teda, co backslash v dělá, ale tady to je výstup, tohle to pouští příkaz a tak dál. A doteďka to bylo tak, že nebylo vlastně možné se dostat k nějaký chybový hlášce z toho pouštěného příkazu. A teď vlastně máte dvě proměnné v PSQL, kdy první je shell error a druhý je shell exit code. Tadyhle to říká, jestli došlo k nějaký chybě nebo ne. Tohle to říká, jaký je vlastně ten exit, ta návratová hodnota, nebo prostě jestli to je jako je 0 až 127, nebo jako co se stalo, co to vrátilo. Zase umožňuje to jako lepší skriptování v PSQL, který se často používá na nějaký upgrade skripty a podobné věci. Tak, další věci, které se týkají administrace, tak první věc je nějaký příkaz, nebo ne příkaz, proměna, který se jmenuje system user, a to se hrozně se to podobá current userovi, až na to, že kromě toho jména toho uživatele, to je prostě ten uživatel, který se přihlásí. Vy v Postgresu, když se přihlásíte, tak máte potom možnost jako změnit roli. Jo? Prostě jako sudo udělat v té
té databázi a říct jako setroll něco. Že? A když máte právo prostě na tu druhou roli, tak ono vám to umožní se přepnout a dělat něco pod tím jiným uživatelem. Jo? Což se používá například v connection poolerech, jo? Prostě. A v podobných věcech. Nebo chcete se přepnout na méně privilegovaného uživatele. Že? Nebo prostě takovýhle věci. Ale zajímavá informace je, pod jakým uživatelem jste se vlastně teda skutečně přihlásili do té sessiony. A to je ten session user, ale současně to ještě znamená v tom systému userově ještě navíc informace o tom, jestli jste se přihlásili přes heslo nebo prostě přes jakou metodu autentizace. No, tak prostě je to autentizační metoda a přihlášený uživatel. Snad tyhle ty dvě věci. Druhá věc, a myslím si, že to je jako praktický pro víceuživatelské systémy, je, že když máte soubory, které se jmenují PGHBA a IDENT, přes který se konfiguruje vlastně způsob a vyžadovaný způsob autentizace pro uživatele, databáze a tak dál, tak tam jsou nějaký pravidla, které říká, všichni uživatelé tady z toho hosta, který se přihlašují tady do té databázy s tímhletým uživatelským jménem, tak musí dát heslo. No, a pak jsou tam prostě takovýhle pravidla pro různé varianty, kdy můžete říct třeba všichni uživatelé, kteří se přihlašují lokálně, tak prostě automaticky jim věř. Uživatelé, kteří jdou přes tadyhle z toho subnetu, tak musí prostě zadávat heslo. Uživatelé, kteří jdou tady z toho subnetu, tak musí zadávat certifikát nebo prostě takovýhle věci. No a když jste měli těch uživatelů a těch databází a těch variant jako hodně, tak to bylo jako komplikovaný, že museli jste tam vždycky přesně vymenovat prostě ty uživatele a tak dál. No a dneska je možný tohle to dělat pomocí regulárních výrazů, takže prostě řeknete, všichni, kdo, můžete si zavést nějakou jménovou konvenci, prostě říct všichni, kdo se přihlasují do databází, který začíná jako tímhletím řetězcem, musí zadat heslo, no, a podobné věci. Takže to je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě, databáze má, nebo umožňuje vám tady zobrazovat tyhle ty soubory, ty pravidla a tak dál přes nějaký systémový katalog, přes nějaký pohled. No a tyhle ty regulární výrazy a tak dál jsou samozřejmě tadyhle v tom vidět. Tak. Další věc, která se týká, pokud přistupujete k Postgresu z nějaký aplikace, tak pravděpodobně to děláte přes knihovnu, která implementuje Postgresový protokol. Ta knihovna se jmenuje LibPQ, což je prostě C-čková knihovna nebo sdílený objekt s nějakýma hlavičkovýma souborama a tak dál. Vy to z C-čka normálně jako začnete volat, že máte prostě nějaký, ono vám to vrátí konexy a pak můžete přes to posílat dotazy. No, ale musíte se k tomu, abyste otevřeli vůbec to spojení, tak musíte se nejdřív autentizovat té databázy. A to, co je dneska možné nakonfigurovat, tak je povolený a zakázaný autentizační metody. No, kdy ten klient si může říct, jako hele, já se budu hlásit jenom jako přes certifikát a není tam možný nějaký jako downgrade útok ve smyslu, server řekne, ne, já nemám certifikát, ale já tě přihlásím prostě bez hesla. Jo. A ten klient by si toho jako nemusel všimnout, tak dneska je možný prostě zadat nějaký vyžadovanou autentizační metodu a nebo třeba můžete říct, jako, že to nesmí být heslem. Jo. Prostě jako negovat ty pravidla. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že je možný v tom connection stringu, když jako se posíláte, přesto se zadávají tyhle parametry, tak je možný říct, jako, co ten server může anebo musí udělat s certifikátem. Když se přihlašujete klientským certifikátem, tak zase by bylo možný, že ten server si od vás ten certifikát jako nevyžádá. Je tam prostě nějaká konfigurační chyba nebo prostě něco. A vy můžete říct, SSL cert mode require a ve chvíli, kdyby si od vás ten server ten certifikát nevyžádal, tak vás to prostě nepřipojí. Jo?
Prostě je to nějaká jako ochrana proti impersonifikaci nebo proti konfiguračním chybám. Že jo? Prostě čas od času se jako, splete každý. Takže je možný tam prostě říct tohleto. Současně je možný říct, nebo doteďka to bylo tak, že když jste řekli SSL certifikáty, tak se používal, ten server používal certifikát, který byl vygenerovaný pro ten server, nebo certifikační autoritu. A teď je možný říct, jako, že budete používat tu certifikační autoritu, která je podporovaná nebo poskytovaná přímo tím operačním systémem, ale v tu chvíli se vynucuje verify full. No, znamená, že se musí verifikovat jako celá ta cesta k tomu certifikačnímu, k tomu certifikátu. A nezastaví se to jenom jako někde na půl cesty, protože ono je jako trošku jako triviální jako získat ten jako lokální systémový certifikát. To si můžete jako administrátor udělat velice jednoduše. A slabší verifikace je vlastně k ničemu. Prostě. Když už jako chcete jako mít certifikáty, tak musíte prostě verifikovat až do té jako základní certifikační autority. Že? Tak. To se týká nějaký bezpečnosti a vylepšení autentizačních metod. A teď další věc, která je nová v PSQL, tak je vylepšení load balancingu. Jo? Doteďka bylo možný, že to bylo možné už dřív, že když jste se připojovali k Postgresu přes LibPQL, tak jste mohli zadat jako víc uživatelů, víc hostů, jo, víc serverů a mohli jste prostě zadat buď tímhletím formátem, anebo prostě jste měli hosta a tady odpovídající porty, jo, prostě proto. Tak to bylo podporovaný. Problém byl, že ono se vždycky jako zkoušeli ty hosty jako od začátku, jo, trošku. No, byl tak jako round robin. Je tam sice nějaká varianta, že říkáte jako target session atributy, když říkáte, musí to být jako, jako primární server, nebo to musí být jenom jako read-only replika a tak dál. No ale tím, jak se to zkoušelo prostě od prvního postupně, tak to vedlo k tomu, že ty servery, které byly na začátku, byly vždycky vytížený jako víc, než ty servery, které byly jako dál. Že? Což jako ve chvíli, kdy chcete jako dělat load balancing, tak to je přesně to, co jako nechcete. Že? Takže dneska je tam nová varianta, nebo parametr, který říká load balance hosts a ono to bude vlastně randomizovat to pořadí, v jakým se ty servery zkouší. Jo? Samozřejmě tam pořád platí tady tahleta možnost specifikovat jako atributy těch serverů a prostě říkat, jako, že chcete teď jenom jako read-only repliku nebo takové věci, ale poté už je to jako náhodný, rovnoměrně rozdělený mezi ty servery. Tak. Další věc, já se trošku vrátím k autentizacím a podobně. Je možný delegovat, pokud požíváte Kerberos nebo prostě nějaký tak, ty autentizační metody, které jsou z toho odvozené, tak je možný tu autentizaci delegovat z toho klienta na server. Jo. Což má jako tu výhodu, že pokud se poté z toho serveru připojujete někam na další jako servery, typicky, když tam máte třeba nějaký foreign data wrapper, který vám umožňuje přistupovat jako k dalším datovým zdrojům přes databázy, tak v tu chvíli tam nemusíte mít jako natvrdo daný heslo, ale můžete se autentizovat jako jednou jako klient a potom delegovat ty autentizační operace na server a on už se vlastně vaším jménem může připojovat na ty další datový zdroje. Jo? A to platí jak pro ty řekněme, historický datový zdroje nebo historický přístupy, to zná jaké DB-Link, což je nějaká jednoduchá varianta, jak pouštět další příkazy, nebo Postgres Foreign Data Wrapper, který vám tam vytváří přímo jako další datové tabulky. Je to jako podporovaný ve všech těchto případech. Vlastně co jediný k tomu musíte udělat je,
že teda musíte používat jako GSS, jako autentizaci, a na serveru musíte povolit delegaci, případně to ještě musíte povolit na klientovi, říkáte jako pro tuto spojení můžeš delegovat. No. Tak, a to je samozřejmě výhodný ve chvíli, kdy máte nějaký jako centralizovaný správu uživatelů a nechcete to mít prostě jako na tom konkrétním serveru oddělený. No, to je všechno, co se týká autentizace a nějaké jako spojení nebo toho, jak se připojovat k serveru. A teď se dostávám k takovým jako trošku praktičnějším věcem, které se týkají provozu už jako skutečného serveru. Tak první věc z nich je vacuum. Pokud používáte Postgres, tak určitě jste se setkali s tím, že buď jste buď manuálně museli prostě provádět nějaký cleanup jako smazaný řádek, anebo prostě to ten server dělá automaticky přes démona AutoVacuum. První, co je, že je tam nějaký zabudovaný throttling, tak, aby prostě ten cleanup běžel na pozadí a neovlivňovalo to uživatelský dotazy. A ten je stanovený nějakým vlastně něčem, čemu se říká cost. No, to říká, za každou vteřinu můžeš udělat tolik a tolik zápisů, tolik a tolik čtení a tak dále. No, zhruba tak si to můžete představit. Ale problém byl, že vy, když jste, vám to začalo běžet na velký tabulce a vy jste si řekli, no to je moc jako moc agresivní, anebo naopak málo agresivní, musím tomu jako povolit víc dělat ten cleanup jako agresivněji, tak jste změnili ten kost proměnou, ale dokud jako nedoběh tady ten vacuum na té velké tabulce, tak pořád to používalo tu původní hodnotu. No. Dneska je to udělané tak, že vy když to jako překonfigurujete a řeknete serveru, načti ty konfigurační parametry znova, tak on to změní i v tom už běžícím procesu. No. Současně je tam nějaká jako lepší instrumentace, jsou tam další podrobnosti, které vám to zapíše do logu. A současně je tam zase vylepšení toho, jak efektivně se ten cleanup dělá. Provádí se takzvaný page level freezing. Frizování řádek je prostě jedna z věcí, který dělá AutoVacuum, tak aby ve chvíli, kdy přeteče ta 32-bitová ID transakce, tak aby prostě ten server nebyl zmatený, tak provádí něco jako speciální operaci, který říká, to už je jako dostatečně v minulosti, už nemusíš si pamatovat to přesně to XID pro tuhle tu řádku. Tak dneska to dokážeme dělat jako daleko dřív. Je to efektivnější než jako frýzování jednotlivých řádek, tak se to prostě dělá na úrovni celý datové stránky, což je 8-kilobajtový blok na disku. A FPI, to jsou full page images, to je prostě jedna z věcí, které si zapisují do transakčního logu. Ale to je jedno. Druhá věc, která taková nepříjemnost, když jste dělali vacuum analyze, vacuum DB a tak dál, tak se týká možnosti, kolik to může použít ty databázový cache. Když máte jako vám běží databáze, tak máte třeba vyhrazení 4 nebo 8 GB paměti pro cache, která je manažovaná přímo tou databází. Není to jako file systémová cache, ale je to přímo jako takzvaný shared buffery. No a to, co vy jako nechcete, že pustíte třeba vacuum na velký tabulce, nebo AutoVacuum se pustí na velký tabulce a vyhází vám to z té cache všechno. Že? To jako by bylo jako nepříjemné, protože to zase znamená dopad na ty uživatelské dotazy. No, to znamená, a to vy jako nechcete. Že? Vy chcete, aby to běželo na pozadí a aby pokud možno uživatelé o těch jako údržbářských operacích nevěděli. Takže doteďka jako to nebylo možné omezit, prostě mohlo se to stát, že vacuum vyháže věci z paměti. Dneska je možný nastavit přes nějaké parametry
kolik té paměti to může jako používat. Jo? Kolik jako, jak velký část shared bufferů maximálně to bude používat pro celou tu operaci. Je to vlastně podobný jako ten throttling, kdy jsem říkal, že se limituje, kolik operací může třeba vacuum dělat za vteřinu, akorát, že tady to se týká jako množství paměti. Jo. Jaký mantinely nastavit pro tu operaci. Tak. Jedna z věcí, který Postgres si udržuje statistiky o různých operacích v té databázi. Jednak jsou tam samozřejmě statistiky, které jsou používané pro optimalizér, to znamená nějaký datový distribuce a podobné věci. O tom tady nemluvím. Mluvím o statistikách, které se týkají vlastně té vlastní činnosti databáze, to znamená, kolik bylo přečtených řádek, kolikrát byla tabulka skenovaná sekvenčně, kolikrát byla skenovaná index skenem a podobné věci. Z toho se dá vyčíst spoustu zajímavých věcí. Ale jedna z věcí, které se z toho jako vyčítá poměrně obtížně, tak je, kdy naposled ta tabulka byla reálně vlastně použitá. Jo, nebo kdy naposled té tabulce z ní byly jako čtený data. Jo. Protože všechny ty statistiky a tak dál jsou jako kumulativní, tam prostě jenom pořád jako rostou ty čísla, že jo, počet index scanů a tak dál, ale už vám to neříká, kdy ten poslední index scan byl. Tak teďko máme v Postgresu pro každou relaci, pro každou tabulku, tam máme poslední sekvenční a poslední index scan čas toho, nebo timestampa těchto operací. Co je možná ještě zajímavější, tak je katalog, který se jmenuje pgstat.io, a to jsou daleko detailnější statistiky IO operací. Prostě přístupu na disk a podobné věci. Jsou tam poměrně detailní statistiky, to znamená počet čtení, počet zápisů, jak ty soubory rostou, počet fsynků na těch jednotlivých souborech, tak dál. Není to, prosím vás, per proces, jako, že by každý backend jako tyhle ty informace měl sám pro sebe, ale je to podle nějakého kontextu, to znamená podle typu procesu, podle objektu, to znamená, jsou tam jako oddělený uživatelský procesy, pak jsou tam nějaké jako procesy, které pouští ta databáze interně, podle, jestli to je tabulka a podobné věci. A je to fakticky jako už jako rozšíření toho, co jsme měli v pgstat bgwriter, což byla jako jedna řádka s nějakýma counterama pro celý klastr, tak teď je to vlastně rozdělený detailněji a jsou tam i jako další detailnější informace oproti tomu, co měl pgstat bgwriter. Ten katalog samozřejmě tady ten nadál existuje, ale pokud chcete něco podrobnějšího, tak tady do toho. No, to byly ty DBA administrační věci. V těch release notech určitě jako najdete další. Já se teďko podívám, nebo projdu pár takových, které se týkají SQL příkazů, nebo lidí, kteří používají Postgres pro vývoj těch dalších aplikací. Tak první věc je taková drobnost, je nová agregační funkce, která se jmenuje AnyValue. Primárně přidáváme, protože prostě v SQL standardu je to jedna z těch definovaných agregačních funkcí ve standardu. A fakticky to znamená, že když máte, jako máte nějaký group by, tak to definuje nějak, jako skupinu řádek, že jo? Jedna varianta je, že třeba na tom uděláte sum, vlastně na nějaký hodnotě, na nějakém sloupci, vrací součet všech těch hodnot, pokud to je to číselný sloupec, a nebo tam můžete použít AnyValue, a to říká vyber libovolnou z nich. Jo. Trochu se to podobá tomu agregační funkci jako first a last a podobné věci, akorát, že tady fakticky dává to tomu optimalizéru další možnosti na optimalizace, které tam jako aktuálně nejsou implementované, ale do budoucna budou. Prostě říká to, že to nemusí být jako hned ta první řádka nebo něco takového.
první hodnota, ale tak. Druhá věc je, že je možný v příkazu copy specifikovat jako defaultní hodnoty, jo, což do teďka jako moc jako nešlo, takže když jako loadujete hodnoty do tabulky, tak můžete říct jako, no a tady dopad ten sloupec prostě použít default. Jo. Tady nemám ani žádný příkaz, pokud používáte jako pro loadování dat copy, tak se na to můžete podívat. Taková drobnost, která Postgres má jako různý vlastně storage engine. Jo, se to moc se o tom jako neví, ale jsou to vlastně engine ne na úrovni tabulky, ale možnosti uložení jednotlivých sloupců. Jo. Když máte sloupce, které jsou s pevnou délkou, integer a tak dál, ty jsou vždycky uložený přímo v té řádce, v té hlavní tabulce, ale ve chvíli, kdy se dostáváte ke sloupcům, který mají proměnlivou šířku, text, numeric, jo, prostě, který může být jako poměrně dlouhá hodnota v závislosti na přesnosti, tak Postgres umožňuje specifikovat, jestli ta hodnota má být uložená přímo v té řádce nebo externě a jestli má být komprimovaná nebo nekomprimovaná. A případně ta komprese se provádí oportunisticky, to znamená, když to jako není kompresibilní, tak se to nekomprimuje. Jo? Nebude to jako uložený. Ale jsou případy, kdy je jako výhodný ty defaulty, které jsou nastavené pro datový typ, tak je možný jako říct, že pro tenhle ten sloupec se to přece jenom jako má vždycky uložit třeba v té řádce. Jo? Protože ty hodnoty jsou jako krátký, vždycky se tam vejde a nechceme používat tu takzvanou toast tabulku, což je vlastně jako externí uložení těch velkých hodnot. Tak doteďka to bylo nutné dělat jako dvěma příkazama, to znamená, museli jste udělat jako create table a pak alter table, alter column. Museli jste prostě upravit, overridenout tadyhle tu hodnotu. Dneska je možné to dělat přímo v jednom příkazu, už jako když vytváříte tabulku. Moje takové jako doporučení je, že prostě jako respektujte to, co dělá ten datový typ a většinou jako pokud neděláte něco extrémně jako specifického, tak tohle to potřebovat nebudete. Co je možná jako užitečný pro vývojáře, tak je možnost zadávat integery v jiných bázích. Jo, prostě když máte jako zadáváte něco do SQL příkazu, tak pokud vám ta hodnota přijde jako hexa string, tak to tam můžete zadat jako hexa a Postgres si to sám jako prostě říká, aha, 0x to začíná, tak to je literál, ale jako je to integer, ale je to vlastně kódovaný jako hexa. Nebo to můžete zadat jako oktálně, nebo prostě binárně a tak dál. V závislosti na tom, jak vám to jako hodnota přijde. Že? Já tohle to používám ve chvíli, kdy jako něco debuguju a jako zrovna třeba GDB mi tam vypíše něco hexadecimálně, no tak jako nemusím to jako složitě překládat, protože vlastně nemám jako v mozku zadrátovaný hexa na decimální čísla, tak to můžu zadávat takhle. A druhá věc je, co se hodí, je možný, že můžete používat potržítka v číselných literálech a Postgres samozřejmě je to jako na inputu, to znamená, vy mu zadáte prostě takhle literál a Postgres jako ví, že ty potržítka má jako ignorovat. No to jako se zase hodí, že jo, ve chvíli, kdy jako tam píšete prostě a teď tam máte jako 8 nul a teď jako začnete jako na to šilhat a teď jako nevíte, kolik tam těch nul vlastně je, tak takhle se to dá udělat jako daleko čitelnější. Tak, na začátku jsem zmiňoval, že jsme tam přidávali agregační funkci, která jako
v SQL standardu. Další věc, kterou děláme pro to, aby jsme byli víc ve shodě s SQL standardem, tak jsou nějaký JSON funkce, které umožňují buď konstruovat JSON objekty z nějakých, nebo nějaký typy JSON objektů z hodnot vlastně při agregaci, takže můžete říct jako JSON array nebo JSON objekt a tak dále. Ono vám to jako vytvoří prostě JSON v databázi, který pak můžete samozřejmě vracet jako ven. A nebo jsou tam JSON predikáty, to znamená, můžete se dotazovat na typy objektů, které jsou uložené v Postgresu v tom JSON formátu. Jo. Můžete mít prostě sloupec, který je typu JSONB, jako binární JSON, a na tom dělat nějaké operace. Vy samozřejmě můžete jako pokládat dotazy, který se ptají na konkrétní hodnoty, a teď tady podle těch pomocí těch predikátů můžete říct, a když jako vrátíš tady ten objekt tady na této cestě, na tomhletom, tak je to pole, nebo to není pole? Jo, a takovýhle věci můžete jako dělat jako pomocí těch predikátů. Tak. To bylo, co se týká SQLka. A teď v rychlosti ty hlavní změny, které se týkají záloh a replikace, které spolu v Postgresu nějakým způsobem souvisí, že jo, protože oboje je založený na transakčním logu a binární replikaci. Často teda. No. Tak první věc je, která se týká jako záloh pomocí pgdumpu, což teda není zrovna založený na tom transakčním logu, ale je to vlastně záloha, kdy z té databáze generujete SQL příkazy. No, vlastně vydumpujete to v nějaký formu, dumpujete to ve formě, která je vlastně, jsou to SQL příkazy, může to být inserty nebo copy nebo vlastně nějaký podobné věci. A novinka, která tam je, že je možný volit různý způsoby komprese. Jo. Vy samozřejmě to můžete jako vydumpovat v SQLku, textovém formátu, a pak si to zkomprimovat sami, ale současně je možný používat zabudovanou kompresi, a ta funguje i pro nějaký jako pokročilý formáty, který umožňují třeba přeskakovat jako, nebo potom dělat restore jednotlivých objektů a podobné věci. Je to jako efektivnější, než kdybyste museli jako dekomprimovat celý to SQLko, který může mít jako desítky gigabajtů, pak z toho nějak jako grepovat jednotlivý kousky a tak dál. Tohle to umožňuje, tam jsou nějaký custom formáty a podobně, tak je možný za prvý říkat jako používat LZ4 a Zstandard. To je první věc. A druhá věc je, že je možná nová syntaxe. Doteďka tam byl jenom GZIP, jo, nebo nějaká prostě varianta GZIP kompresoru, a teď je možný k tomu přidávat ještě jako úroveň komprese, jo, tímhletím způsobem. Takže můžete prostě říct jako, myslím si, že to je od 0 do 10 nebo 9, něco takového, tak tady to je prostě vysoká komprese pro všechny případy. Tak. Teď budu jako trošku mluvit o logické replikaci, která je založená na tom transakčním logu, vlastně dekodování transakčního logu do SQL příkazů nebo do nějakých jako něco na základě, čeho jde dělat SQL příkazy. Doteďka to fungovalo tak, že vy jste prostě měli primární stroj, na kterém běží proces, kterým se říká volsender, a ten čte ten transakční log, který byl zapsaný a komitovaný, nějakým způsobem ho dekoduje, tak aby prostě z toho binárního formátu vznikly zase jako strukturovaný data. Pošle to přes TCP na repliku, kde je nějaký logical worker, který provádí apply. Prostě tady jako se dekodují ty změny v tom transakčním logu, tady se jako na základě toho dělají
trošku zjednodušeně jako inzerty, updaty, delete. Ta nevýhoda, ten problém, který v tom je, že tadyhle to dekodování se týká dat, které byly zapsané hromadou procesů. Že? Tady můžete mít jako 100 konexí, které zapisují data do transakčního logu. Takže tam vlastně nějaká paralizace tímto způsobem. No ale tadyhle jako jeden proces. Že? Čili ve chvíli, kdy to závisí, máte tam jako storage, která vyžaduje jako paralizaci, aby byla jako tak výkonná, tak to třeba nemusí jako stíhat a prostě jako ta replikace nemusí fungovat. Že? Bude se vám tady prostě dělat nějaký replikační lag, který bude znamenat, že jste třeba jako hodinu pozadu. No? A nebo prostě roste do nekonečna. Tak to, co je tady přidělané, tak je vlastně, že je tady jako víc procesů, který umožňujou vlastně provádění těch změn konkurenčně. I tak je zachovaný, prosím vás, commit order. Jo? Pořád jako platí to, že to, jak se to komitovalo tady v tom pořadí, tak je to komitovaný i tady. Že jinak by tam vznikaly nekonzistence. Ale umožňuje to vlastně zrychlení replikace. Tak. A uvidíme, jestli to... Tak. Další věc, která se týká logické replikace, je, že je tam nová role, která se jmenuje Create Subscription a vy můžete jako doteďka to mohl dělat jenom super user. A druhá věc je, že ty změny se provádí jako by default, jak pod uživatelem, který vlastní tu tabulku. Což může být nežádoucí a pokud to máte jako vymyšlený nějak jinak, tak můžete říct při vytváření ty subskripce, že run as owner. A pak to bude samozřejmě jako owner té subskripce. To znamená, vy můžete to vytvářet jako nesuper user a potom jako nesuper user aplikovat ty změny. Důležitá věc, která ta asi hlavní změna, co se týká logické replikace, je, že je možný dělat replikace z fyzický standby. Znamená, máte jako primární stroj a repliku. A doteďka to bylo tak, že tady se vám jako replikuje transakční log. Tahle ta replika je jenom jako read only. No, prostě nemůže tam jako zapisovat žádné změny. Tady je nějaká logická standby, to znamená, tady se vám to logicky replikuje. Tady se vytvoří nějaký jako replikační slot. Jo. Prostě je to něco, co jenom říká, doreplikoval jsem tady do té pozice v transakčním logu. No ale potom vy byste chtěli udělat tohle. A doteďka to nebylo možné, protože tohle to vyžaduje úpravy pozice a úpravy dat na té fyzické standby. Teďko od 16 to možný je, ono pořád se bude jako udržovat ten slot tady, ale to je všechno. Tak. No, mám tady jako pár věcí o výkonu, ale už jsme vyčerpali čas, takže dobře, tak když tak na mě zakřičte, až to bude potřeba jako skutečně skončit. Jo. Těch změn na výkonu je tam jako hromada různých malých změn. Jo. Fakticky jsou to věci, které uvidíte jenom nepřímo, prostě poběží to rychleji. Co? Jako není to jako, jsou tam jako optimalizace v infrastruktuře a podobné věci. Je přidaná vlastně explicitní podpora single instruction multiple data, což je nějaká paralelizace na úrovni CPUčka, která například pro výpočet checksumů a podobné věci je to rychlejší a to vlastně to je přesně to, co ovlivňuje všechno. Že jo? Vlastně vy, když jako zapisujete data do transakčního logu, tak to se týká všech operací na tom serveru. Jsou tam vylepšení jako memory managementu, o kterém budu zítra krátce mluvit na té přednášce, která se týká jako
vývoje na Postgresu, nebo jak napsat první patch a tak dále. Jsou tam nějaký nový paralyzovaný agregační funkce, který se týká jako vlastně vytváření nebo kombinace hodnot buď do pole nebo do řetězce. To doteďka jako vypínalo vlastně paralyzaci pro tu část dotazu, to nebylo možné. Velká změna je, že umíme, když máte full join, to znamená, jako chcete tam nal hodnoty na obou dvou stranách, tak a vybere se na to hash join, tak dneska umíme paralyzovat i tohleto, což je jako velká změna. Dřív byl paralyzovaný jako left join, teďko fungují i ty jako další dvě varianty. To zná full a right, že? Máme nějaké vylepšení pro distinct. Moje taková zkušenost je, že když vidím v nějakém dotazu, že je tam uvedený distinct, tak je to příznak toho, že je tam nějaká chyba. Jo? Že prostě jako někdo někde zapomenul nějakou joinovací podmínku a pak jako mu tam vychází jako duplicity, tak řekne, jo, tak tam dáme distinct. Ale pokud používáte distinct, jako, že ho skutečně potřebujete, tak dneska vlastně umíme dělat incremental sort i pro distinct. To znamená využít už existující třídění na některých těch jako, podklíčích. No, když máte třeba distinct a pak jako čtyři hodnoty a on tam je jako index na třech, no, tak se ten využije toho třídění na těch třech a vlastně dotřídí si jenom ten jeden poslední sloupec. A vůbec jako, jsou tam různý jako další vylepšení toho distinctu, kdy se jako už může využít nějaká už udělaná práce. Jo? Když jako je tam index, tak ho můžu využít. Je tam existující třídění, využiju. Jo? A vlastně další věc je, že tam se odstraňuje redundantní grouping. Jo? To znamená, že máte group by a databáze dokáže, že některé ty klíče jsou si rovný, protože tam třeba jako joinovací podmínka nebo něco takového, což člověku nemusí být při dostatečně složitým příkazu zřejmý, tak ta databáze tohle to dokáže jako vydedukovat a pak vlastně nemusí tam některé ty klíče porovnávat při tom grupování. Window funkce, nějaká optimalizace, kdy se nerozlišuje v tom, jak je vlastně ten frame specifikovaný, nemá to pro ty funkce význam, takže databáze to dokáže automaticky interně vlastně přepnout na ten rychlejší příkaz, no, rychlejší variantu. No. No a je tam hromada dalších. Já tady ještě jednou odkážu na ty release noty. Je dobrý se na to podívat a současně je tam i jako hrozně dlouhý seznam přispěvatelů, kteří se na tom podíleli, ať už jako testováním, nebo tím, že jako ten patch napsali, udělali na to review. Pokud byste na tom seznamu jako chtěli třeba v příštím releaseu být, tak přijďte zítra na tu přednášku, kde budu mluvit o tom, jak ta komunita funguje a tak dál. A současně vás jako můžu pozvat na konferenci, což je ta hlavní evropská konference, která se každý rok jako stěhuje do jiného města. A teď je to poprvé, po druhý v Praze. Poprvé tady byla 2012. Teď to bude vlastně v půlce prosince, těsně před Vánocema v Clarionu na Vysočanský. Myslím si, že jako vstupenka tam stojí asi 400 euro, pro studenty asi 200 euro. Pokud by tady byl nějaký student, nebo na streamu se na to dívá nějaký student, který se tam jako nemůže zúčastnit, jenom prostě proto, že na to jako nemá peníze, ale jako chtěl by tam přijít, tak můžete mi napsat na e-mail a já tím, že se jako na té konferenci, na té přípravě a organizaci podílím, tak vás tam třeba jako můžu nějakým způsobem dostat. Jo? Takže myslím si, že to je jako zajímavá konference. Máme nakročeno k tomu, aby tam bylo asi 800 lidí. Jo? Takže jsou to 3 dny zajímavých přednášek, zajímavých diskuzí a tak dále. A to už je ode mě skutečně všechno. Pokud jsou tady nějaké otázky, nejsou, no. Já si nějak bylo, že před nějakou, už teď nebyl co, a vlastně jsme řekli, že dělají transační vrstvu, vlastně jako nějaký patch do
třeba větší flexibilitu v tom, jako pracování jazyka, v tom parsování a Takhle, o žádném patchi nevím. Vím, že Amazon, určitě máme jako nějaký patche, který se týká jako zlepšení kompatibility nebo prostě vylepšení uživatelské přívětivosti pro migrace a podobné věci, to tam jako určitě je. O žádný jako zásadní změně transakční vrstvy nevím. Vím, že Amazon má produkt, který mu se říká tuším Babel, který možná s tím nějakým způsobem souvisí. Ale Amazon měl i jako další věci, které se týkají třeba Aurory a podobné věci, které úplně jako předělávají to, jak jako funguje ta storage vrstva, ale jako nevybavuju si nic, kde bychom jako explicitně přidávali kompatibilitu na nějaké jako MSSQL nebo tyhle věci. A myslím si, že to jsou spíš jako věci, které si hodí pro extenze, jo, což je jako takový plugin do Postgresu a myslím si, že to by mělo jako větší šanci na úspěch, no, ale nevím. Ne. Jako parser můžete změnit, ale v podstatě ho změníte, je tam jako callback, je tam hook, který můžete říct jako nahrať parser, ale pak fakticky jako nahradíte celý parser, že jo? Nebo prostě celý plánovač a jako nahradit jenom jako malý kousky úplně jako neumíme. To je pravda. A současně tím, že vlastně celá ta gramatika je napsaná a dělaná přes Bison, tak do toho jako zase jako plagovat jako nějaký extenzovat, rozšiřovat, upravovat jako tu gramatiku moc jako nejde, no. Bohužel. Tak, pokud není žádná další otázka, tak doufám, že to bylo zajímavé.